Měsíc nebylo vidu ani slechu. A ano, je to pravda pravdoucí. Než se pustíme dál, chci vám jednu věc říct. Velké děkuji. Děkuji za více než 50 shlédnutí mého prvního vlogu na YouTube. Nebudu lhát, udělalo mi to velkou radost. A co se vlastně stalo za ten měsíc mé neaktivity? Rozhodla jsem se na sociální sítě dívat jinak. Dlouho jsem v nich neviděla žádný postup a přestali mě pomalu bavit. Tak jsem si řekla, že je čas na změnu. Navázala jsem spolupráci, která mi pomohla se posunout dál. A myslím si, že jste tu změnu už pocítili sami. Ve vizuálu, v popiscích, ale i v celkové atmosféře. Došlo totiž k rebrandu. Z neznámá.cz se stal dotek barev. Kdo mě zná, najde v tom malou slovní hříčku a schované části mého jména a příjmení. S tím přišlo hodně práce. Změna grafiky, hledání písem a nové směřování. Rozhodla jsem se do světa pustit taky všechny své nasyslené obrazy. Je jich více než 85. A musím říct, že to nebylo málo. Všechno nafotit, upravit, připravit. Část z nich je již veřejná. Najdete je v Original Gallery. A odkaz na ně naleznete zde. Proč jsem se rozhodla jít touto cestou? O tom vám povím zase někdy příště. Dalším krokem bylo zřízení webových stránek s portfoliem a možností zakoupit obrazy. Tam je ještě práce hodně, ale za ten měsíc jsem byla ráda, že se mi povedlo přefotit a vložit všechna díla na web nebo do online galerie. A ano, namalovala jsem i první obraz tohoto roku. Vím, že jiní umělci mají již spoustu obrazů namalovaných, ale já jsem letos dala prostor prezentaci a možnosti, aby si obrazy mohly najít své nové domovy. Dále jsem pracovala na obrazu, který je mým velkým restem a zároveň přáním pro někoho, na koho často vzpomínám. Vznikal pro někoho, koho mám opravdu ráda. A aby byl co nejvěrnější, musela jsem si hodně pomáhat pauzáky. V posledním týdnu jsem se dozvěděla i jednu osobní novinku, která nejspíš utlumí na nějaký čas moji domácí tvorbu. Věřím, že ale z téhle změny bude těžit něco jiného. Cestovní skicák, který více než půl roku ležel ladem a čekal na svoji chvíli. A už příští týden se podíváme na to, jak se malovala podle vašeho komentáře, ale taky na to, jak pomalu, ale poctivě trénuji portréty na podzimní výstavu. Zajímá tě něco z mé tvorby? Napište mi komentář a příště si o tom povíme. Pokud vás baví můj obsah, budu ráda, když mě budete sledovat na Facebooku a Instagramu. A aby vám neuteklo další vydání, nezapomeňte odebírat můj obsah.